Zdravím a vítám vás u odpočinkového a prázdninového okénka. Z názvu tohoto dílu je vám jasný, že se dnes nepodíváme na žádný film, ale je to spíš takový ohlédnutí. No kdo by to bylo řekl, když jsem začínal před těma necelýma 3 rokama, že to dotáhnu na 33 dílů? A dneska se podíváme na moje oblíbený. Takže bez dalšího zdržování, tady je TOP 10 dílů Lucky Hillova filmového okénka. Podle mě. 10. místo Nexus. Raná 90. léta byla zvláštní doba. A to už samo o sobě stačilo, aby se u nás natočila koprodukční sci-fi, odehrávající se v dalekém vesmíru na planetě Taron, kde hrdina Ator musí porazit Tarna, na půl ještěra, na půl muže a celýho diktátora. Svlékneš se. Typický chlap. Impérium se mu hroutí, rebelové zabíjejí jeho muže. Pod palácem má nálože. A jediný, na co myslí, je, aby viděl prsa. No aspoň má Tarn svoje priority. Film je úžasná katastrofa. Papundeklové kulisy, miniatury, herci, kteří přehrávají, nebo naopak nehrají skoro vůbec. A děj, který nedává smysl ani po třetím zhlédnutí. Příkladem je skandium, které slouží lidem na výrobu vody. Ze začátku to vypadá, že to bude důležité, ale film to skoro hned opustí a nikdy se už o tom nezmíní. Díky tomu všemu je však Nexus velmi zábavný, ale hlavně film mě naučil alespoň jednu věc, a to, co to znamená pravé přátelství. Říkáš přátelství? Jaký je to přítel, když nám dal tu nejhorší půdu a drží si Azara, posledního z černokněžníků? Přesně tak. Každý přeci ví, že kamarádi si nedrží černokněžníky. A tak mě tak napadá... No čau, děje se něco? Hrdla, drží si černokněžníka? Ne. Jsi dobrý kámoš. Čau. Deváté místo. Mistr Loutkář. Když se podívám na film, který má na svědomí Charles Band a společnost Full Moon, byla jen otázka času, protože tenhle člověk se podílí na vzniku těch nejdrsnějších Bček, a série Mistr Loutkář patří mezi jeho nejslavnější dítka. V současnosti už má celkem 10 dílů. Já jsem se podíval na původní film z roku 1989 a opět jsem byl příjemně překvapen. Dost šílený nápad o vraždících loutkách je zpracován poměrně zábavně a nebere se moc vážně. A to z něj dělá příjemné Bčko, které stojí za to vidět. A navíc, loutky jsou naprosto úžasný. Špendlíková hlavička, pijavicovka, tunelář a čepelkář vypadají nejen dost ujetě, ale navíc jsou opatřeny smrtícími doplňky. Ale proč vlastně? Odrážejí duši svého pána, se mnou jsou neškodné, ale bojím se, čeho jsou schopné, když by se dostali do nesprávných rukou. Dobrá, to beru. Když je vlastní někdo hodnej, tak jsou hodný. Když je vlastní někdo zlej, tak dokážou i vraždit. Ale to pořád nevysvětluje to, proč vyráběl loutky, který mají třeba nůž místo ruky, vrták na hlavě nebo schopnost plivat pijavice. To je asi vyráběl podle logiky, se mnou jsou hodný, ale jinak by mohli být strašlivě zlí, radši je vybavím smrtícíma nástrojema. Ano, má pravdu tenhle mladší Luky, ale nakonec záleží jenom na jednom. Ale otázka je, co na tenhle film říká William Hickey? Já si to myslel. Osmé místo. Taneček přes dvě pekla. Studiové pohádky 70. a 80. let skrývají skutečné poklady a Taneček přes dvě pekla patří mezi ně. Peklo, které má samozřejmě k dispozici technologii, kterou lidstvo vynalezne až za stovky let. Tady vidíme jednu z čertic, jak se právě chystá hodit do pekelného přístroje nějaké to jídlo, aby jí připravil chutné chlebíčky. Ale těžko říct, co může vzejít z takové monstrozity, která vypadá, že utekla z filmu Davida Cronenberga. A navíc je rozdělené na dvě kategorie.
První ovládají sexy čertice, které se starají o pokrok a rozvoj pekla, a pak ta druhá, kde jsou čerti, kteří vykonávají manuální práci. A jsou to právě oni, kdo unáší lidi do pekla. Ty k sobě přišíváš dvě kalhoty, to je nesmysl. Na tom nezáleží, co šiješ. Hlavně musíme šít, tady kvůli němu. Spíš kvůli jeho tátovi, on totiž chek, šijou s ním všechny čerti, to chek, opravdu to chek. Tak my s ním všichni šijeme, no. A právě tady sledujeme příběh Káji Fouska, který vyzval na taneční souboj celé peklo. A táta ti pěkně zabotá v kole hlavu. Ne, tahle ta. Mě by se teta nezamotala hlava a nikdy bych tancoval s čertic. I'm sexy and I know it. Ano, tady jsem poprvé a určitě ne naposledy použil vtípek o tom, jaký je trávníček milovník žen. Ale je to i pohádka a Kája Fousek je nakonec napraven a s ním i čertice Mefistka, která jeho taneční výzvu přijala. No a nakonec nesmím zapomenout na tenhle hit. Halo, tady je Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo, halo. No paráda, tahle písnička je tak chytlavá, že jí minimálně měsíc nedostanu z hlavy. Ale co? Víte, co se říká? Když s tím nemůžeš bojovat, tak se přidej. Halo, tady je Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo. Sedmé místo. Babičky dobíjejte přesně. Film Babičky dobíjejte přesně je další opomíjený klenot 80. let. Je pravda, že film je celkově hodně nevyvážený, hlavně protože se snaží být komedií, ale motiv je občas čistě hororový. Například nevím, v jakém jiném filmu to odnesla obě domácí zvířátka a navíc ještě tak brutálně. Ale na druhou stranu, některé vtipy fungují docela dobře. Má to ale i svoji cenu a tou je únava. No a děti, ty jsou na tom nejhůř. To jsi mě opravdu překvapila, Loudová, že zrovna ty jediná máš zájem o náš leteckomodelářský kroužek. Nikdo nemá rád leteckomodelářský kroužek. V tomhle paralelním socialistickém vesmíru si lidé pořizují androidy, babičky, které jim pomáhají v domácnosti. Nejen s výchovou dětí, ale třeba i s vařením. Žiči? Nemám mesku. Sakra, dej tu pazouru pryč! Žiči! Jarmilo, jdi babičku, tak domluvíme, ne? Jarmilo, nebo mesku! Mesku! Androidi bohužel nemají žádné pojistky a ani se neřídí zákony robotiky. A tak má James Cameron od koho okopírovat námět pro svého Terminátora. A vážení, existuje jen jeden způsob, jak tuhle scénu vylepšit. To je vám doufám jasný. Hasta la vista, baby. Film ale určitě stojí za to vidět. Už jen díky zajímavému motivu androidích babiček a kvůli skvělému výkonu Libuše Havelkové. Šesté místo. Ringu. Můj druhý výlet do japonského hororu mě zavedl k jednomu z nejslavnějších, a to k filmu Ring neboli Kruh či Ringu. Příběh samotný je velmi zajímavý a jedná se v podstatě o městskou legendu. Kdo se podívá na tajemnou videokazetu, tak do 7 dnů zemře a naši hrdinové se tomu snaží zabránit. Tahle recenze není vyloženě vtipná, ale mám ji rád, protože jsem pro ní dělal opravdu podrobný průzkum legend a japonských duchařských příběhů. No, tak jednoduché to není, protože příběh Ringu je vlastně příběhem dívky Okiko a jejich talířů. A když říkám talířů, nemyslím cibulák, ze kterého si dáváte nedělní oběd, ale starožitné talíře, které se dědí z generace na generaci a mají pro rodinu, která je má, nevyčíslitelnou hodnotu. Příběh Okiko a 9 talířů je starý duchařský příběh a je dokonce tím nejznámějším v japonském folklóru. Jak je starý, nikdo pořádně neví, ale jako by mi nestačil jeden film, tak jsem se musel podívat i na jeho americkou verzi,
která nám přinesla i jednu strašidelnou scénu, kterou jsem zmírnil, aby nebyla tak strašidelná. Všechno jsem to zakončil zajímavým poznatkem, který je sám o sobě trochu ironický. Je ironií, že to, co vás ve filmu zachrání, je vytvoření kopie záznamu. A já tady v ruce držím americkou kopii japonského filmu bez jeho kulturního pozadí, který z něj dělá něco extra. Páté místo. Jak se mele babí hněv. Ano, další televizní pohádka a hádejte, kdo je zpátky. Je z prostého rodu, nemá žádný mění, krásy pobral jen co, za nehet se vešlo. Jak? Co by se za nehet vešlo? Vždyť je to Pavel Trávníček. I'm sexy and I know it. Další klasika 80. let a další studiová pohádka. Pavel Trávníček se uchází o holandsky vypadající Dádu Patrasovou v téhle pohádkové duchařině. No a Pepa Dvořák je naše strašidlo Peprník se svým chytlavým tématem. Každý, kdo se nahrad vetře. A přestože teta Janžurová mladé lásce nepřeje, nakonec to všechno přeci jen dobře dopadne, díky magickému mlýnu, který mele dobro na zlo. A teda zlo na dobro, doufám. Zastavte se na kus řeči, už tu nestraší. Tohle už jsme zpívali a tak jdem radši na kaši. No a já si dám tuhle láhev a taky budu na kaši. Ale mezi tím tohle byla... Čtvrté místo. Dům u hřbitova. Ano. Lucio Fulci a italský horor tady nesmí chybět. A i když se podle mě jedná o jeden z Fulciho méně zábavných filmů, tak právě tady jsem s ním zúčtoval. A proto ho můžu řadit takhle vysoko mezi své oblíbené. Jedna rodinka se přestěhuje do domu u hřbitova, aniž by tušili, že sklep obývá zombifikovaný originální vlastník, který nové nájemníky nemá rád. A přestože je to film krvavý a brutální, tak je tady velmi mnoho míst na nějaký ten vtip. Ano? Budu muset na čas odjet do New Yorku. Takže ty odjedeš do New Yorku a necháš svoji psychicky labilní ženu v domě, ve kterém ani nechtěla bydlet? Aby mi Miller něco pěkný. Schovali. Miláčku, jedu do New Yorku, necítím se nějak dobře v domě s hrobkou. Ale ty s Bobem si to užijte, čau. A kdo by mohl zapomenout na N, naši dramatickou hlídačku dětí? Jsem N. Hlídám děti. Je doslova boží, jak dramaticky říká, že jim přišla pomoc. A ta hudba, ta by se snad hodila ke každé příležitosti. Dobrý den, já jsem váš číšník. Co si dáte k pití? No a tradičně krvavý závěr nikdo nepřežije, protože jak už jsme si u Fulciho zvykli, ruce se na obranu moc nepoužívají a bodnout někoho do hlavy by bylo neslušné. Normane, když jsem říkal, dělej něco, tak jsem nemyslel, aby ses nechal zabít. To se nepočítá. Třetí místo. Návrat oživlých mrtvol. Další horor, a tentokrát je jeden z mých oblíbených. Návrat oživlých mrtvol z roku 1985, kde dva idioti vypustí plyn, který mění všechny na zombie. Ale protože se jedná i o parodii žánru, tak je tady mnoho atypických prvků, jako třeba co se stane, když zombie bodnete do hlavy. No, ono to ale nefunguje.
a náš nemrtvý přítel je ještě víc naštvaný. I thought you said if we destroyed the brain, it'd die. It worked in the movie! Well, it ain't working now, Frank. You mean the movie lied? Ano, ano. Jedí se tady mozky, zombie jsou prakticky nesmrtelné a naši hlavní hrdinové jsou idioti. A nejsympatičtější postava je bývalý nacista. Výborně natočený film, skvělá osmdesátková hudba a vždy sexy Linnea Quigley, jeden z mých oblíbených filmů a jeden z nejlepších hororů s tématem zombií. Druhé místo. O Janovi a podivuhodném příteli. Další televizní pohádka, ale tentokrát místo toho, aby se natáčelo ve studiu, tak se točí v exteriérech. To jsou ta divoká, raná 90. léta. V téhle adaptaci Hanse Christiana Andersena sledujeme Jana, který po smrti svého otce musí udělat těžké rozhodnutí a odejít z rodinné farmy. Takže radši popojedem. Jan potká tajemného přítele, který mu pomáhá v jeho pokusu vysvobodit zakletou princeznu Vejmělkovou, na kterou má zálus černokněžník Magnus. No vidíte, konečně mám příležitost použít jeho filmové jméno. Ale přítel má podivné zvyky, jako dávat Janovi do pití drogy, aby spal tvrději a nepamatoval si, co se v noci dělo. Ten chlapec, co dával koně do stáje, patří k vám? Syn? Ne, to není jeho syn, ale vezmu si jeden pokoj, jestli mi rozumíte. Ale protože jsme v pohádce, tak všechno dobře dopadne, i když Jan musí vykonat nejbrutálnější USB spojení v historii. Pak už stačí jenom uhádnout hádanku a je vyhráno. On uhodl. Tatínku, on uhodl. Jan to dokázal, přišel na to. To znamená, že on opravdu je. Mentalista. A nakonec ještě zvrat, který nikdo nečekal. Víš, bez konce by život ztratil svůj smysl. Pohádka s dobrým dějem, zajímavým závěrem a příjemně temnou atmosférou zničí nejen jednu z mých oblíbených, ale i číslo 2 na tomhle seznamu. První místo, a jak jinak než Třetí princ. Třetí princ je nejenomže dobrý film, ale navíc i velmi vtipný film, s pohádkovou tématikou, ale nejenom s ní. No a hádejte, kdo se nám opět vrátil. A ty? Já mám radši holky z masa a kostí, co žijou? I'm sexy and I know it. Příběh princů Jaromíra a Jaroslava, kteří se vydávají do Diamantového království. Jeden, aby tam získal nevěstu, a druhý, aby zachránil své bratry. A nebo utekl před otcem, který je až příliš velkým kritikem umění. To se odvážil přinést ten obraz ze staré věže. Vidíte ty barvy a ty stíny? Jasně jsem řekl, že v portréty princezen musí být od realistů. Kdo maloval tohle? Nějaký impresionista? A zatímco Jaromír neodolá kouzlu diamantových skal, tak Jaroslav neodolá kouzlu místních děvčat. Za co ten klíč? Za písničku? Za hubičku. On jí normálně vojel. To je hustá pohádka. V pohádkové tradici vše končí dobře a bratr Bartoška a Jaromír mají svoje klonované princezny z diamantových skal. No a Jaroslav? Holky, královské dělení! Hop!
Ano, tahle hláška, královské dělení, byla ve filmu víckrát. Král učil Jaroslava a Jaromíra, že se mají dělit, že mají myslet na zítřek. Ale já jsem si 100% jistý, že v tomhle kontextu má princ Jaroslav na mysli skupinový sex. Díky solidnímu příběhu, výborným hercům a parádní atmosféře je tohle číslo 1 a osobně můj nejoblíbenější díl Luky Hellova filmového okénka. Ale samozřejmě, tím hlavním důvodem je... Dámy a pánové, je zpět. Připravte se. Tak, a to bylo okénko pro tenhle měsíc. A my se uvidíme zase příště, tentokrát už s regulérním dílem. No a pokud vás nějaká recenze zaujala, tak odkazy jsou dole v popisu videa, anebo můžete přímo kliknout na tady ty odkazy. A jak se vám vůbec tenhle díl líbil? A jaký je vaše oblíbený filmový okénko? Napište mi to do komentářů. A s tím se s vámi loučím a uvidíme se zase příště. Thank you.